Tyhle Marty vypadá trošku větší. Jednou, za čas. Umpa lumpa. Čau lidi, vyrážíme na akci do Liberce, do Misy, na YouTube Radio, tam řídí, čau Dané. Na klasiku, ahoj párci, tamhle kluci nás brzdějí trošku, ale... Jsem zvědavý, no, jaký to bude, těším se, to je prdel. No, na pohodku, měl by tam být Vláďa, Blazoš, neboli Blázoš. Blázoš. No a tuším, Expo tam byl psaný, ne, a tak. Jo, Matuš. Jo. Doufám, že nás naučí nějaký beauty feed level, vždycky v gelé vlasy. Takže jsme v Legendary v novoborském Kauflandu. Hej, Kuba to tady zná moc dobře, vy. Ale tady kucí. Zároveň, to šéfuje Jirka zase. Což je náš oblíbený hlídač, takový kamarád. Ale pohodka. Docela solidní. Takže už jsme dorazili do Nisy tady, s někým i. A myslím si, že to bude dobrý, no. Dáš si pivo? Jo, dvě, tři. Tady bliká nějaká taková light show. Light show. Pohodka. Spadne Marty. Šrumiku, mám pro tebe úkol. Ne, tam ne. Šup. Vlez tam. Máme zabraný ty jakoby výtahy a jdeme tady pro personális. Co to nevypadá úplně. Bezpečně, ukáž. Je tam Jirka. Pohodě. Jde. A vidíš tam story. No, projdem to, projdem. Tady, hele, tady. V kongresovém centru, jak jsou úplně v Lumíru v ulice, leka. Otevři to! Jo, dobrý. Jo. Mission. Nestraš to. A budíš, jsme dole. Už nevím, jak se dostat nahoru, vole. Dané, můžem, no. Za kilo naber si, kolik chceš. Tak počkej, tak já si naberu. Osm sushi. Co si dáme? Sushi. A co ještě si dáš, dáme tu? Ale nemůžou nám nic říct, to je na tom to nejlepší. Kuba trochu neomalenej, nabral si tady za kilo tolik. Padá ti to. My diskrétně jedeme. Diskrétní zóna tady. A my jedeme prostě diskrétní luxus. Kuba nekončí, teprve začí. Stále pokračuje. Ty jdeš znova do fronty, ne? Štěstí. Tam. Ty vole. Ty vole, dáme. To nám stačí, jo. Posypka. To je moc, ty blázne. Jo. Chci to. Hranou tu s vasem. No. Tohle vasa by ti roztrhá prdel, kamaráde. To si myslím, že je... Tak jsme si tady dali trošku degustaci jídla. Myslím si, že se to povedlo. Co, Bender? No. Jedna mi trochu nadává, ale... Kubo, řekni nám tvoji story ještě. Tohle, lidi. Aleska. Liberec, Nisa, tady. Tohle všechno. Tamhle je Čína, ty vole. A tam si můžete nabrat, kolik chcete, za 110 korun, která máme vždycky ve dvou. Podívejte se na to. Miska, která má dvě strany, můžete zasypat jenom jednu. Pozor, důležitá informace. Jinak na tom uchu ty máš wasabi, ale nevadí. A jo, ty krásno. No. Slízní to. Máš do kapsy na potom, co? No, slízní to. A když budete mít zasypaný obě dvě strany, tak Větnamec vám řekne, to jsou dvě porce, a vy řeknete, kde to vidíte, a on, tady i tady, tak jenom. Odevřete a máte to jenom tady, a on, to už je jedna porce. Real deal. Vyberu, kdo se porve, dvě holky proti sobě, jú, připravte to bahno, kecám do zem. Pozor, čičel, pozor, baby. Já vám to vyberu. Petře, že to vybere. Dané, pojď sem, pojď to vybrat. Ne, já teď nějak je tady Dan Hanus, tak zatliskejme Danovi. Jak se cítíš na pódiu? Ale docela pohoda, ty vole, to ubalený. Tyve, Marty vypadá trošku větší. Jednou, za čas. Tak jo. Jak se cítím? Jako tvůj poťák. Já jsem vyhrál. Ale já jsem Olmič, do dneska jede do New Yorku ruky nahoru.
Jo. Já taky, takže společně letadlo první třída. Jo. Docela pohoda, co? Docela nejvíc pohoda, no. Jo. Ale chujáci, okay, kluci tamhle. Okej, píšte už další. Ty vole, kdo to je? Kdo to je tohle? Já nevím, kdo to je tohle. Tak jo. Jakoby úplně normální, takhle jít si na pedikurku. Nechceš tam jít taky? Trošku obávám, že to tady na nás moc nobl, ale nevadí. Tady. Jdu přijdu jak v Titaniku. Ať tady pivo. Ach jo, to je nádhera tady ten Liberec. Liberec. Ty vole, pěkný přehoz. Ty vole. Takže já bych to asi dnes pro dnešek ukončil. Dneska to bude takový krátší video, hádám, než to se stříhám. Tady Screw, tady ten se tady nerozbije. Tady Bandrem, klasika, Martra telefonu, loví ženy. Já je tady s Petrem. S Peťou. Jak to zamlouvá. No a to by bylo asi tak všechno. Ahoj, u dalšího videa. Ještě jenom takový bonusový klip, jak kluci tady podělají, jak se říká lidově, ceduly. Kuba, akce. A nic. Kuba nic. Strachy. Ty vole, no má to vem a... Dělej vem to a děš. Že já to doma mít nebudu, že? Já to mám doma. Hele, čus. Nesmí se kuhlit v garážích. Zase jindy. Čágo, ještě jednou. Čau. Čus. Čau. Takže já vám zdravím u novýho videa. Já vás taky zdravím u novýho videa. Dneska tady máme double power vlog. Vláďa ten nás opustil už tamhle. Nicméně jsme tady na 4Fans v Praze. Dneska je první den.